pátek 11. listopadu si v Bílovci připomněli Den veteránů. Tradice Dne veteránů se odvíjí od data ukončení první světové války. To se událo před 93 lety, když 11. listopadu 1918 podepsal maršál Foché příměří s poraženým Německem. Toto datum se stalo na paměť obětem války Dnem veteránů. Dnešním dnem si nepřipomínáme pouze svátek svatého Martina. Tradiční pětní setkání věnované veteránům všech válečných konfliktů se uskutečnilo v pátek 11. listopadu u památníku padlým na hřbitově na Ostravské ulici. Akce se zúčastnilo vedení města Bílovce spolu s účastníky lampionového průvodu. Dnešním dnem si připomínáme svátek válečných veteránů.